Vítáme vás u dalšího dílu podcastu Amoscast a dnešním hostem je učitelka přírodopisu, zeměpisu a třídní učitelka 6A, paní učitelka Renata Kopanicová. Dobrý den a děkujeme, že jste přijala naše pozvání. Já děkuji za pozvání. Zeptám se na naši klasickou otázku a to, jak jste se dostala k práci v naší škole. Práci v naší škole jsem se dostala docela zajímavým způsobem, protože jsem asi nikdy nepřemýšlela nad tím, že bych chtěla ve škole pracovat. Pracovala jsem víceméně část svého života se zvířaty a doprovázejí mě i v současné době. Pracovala jsem před nástupem do naší školy v IKEMu, v Institutu klinické experimentální medicíny, kde jsem pracovala v té experimentální části u pokusných zvířat. A ve své podstatě už v tuhle dobu jsem studovala ale vychovatelství na pedagogické fakultě. A možná jsem trošku přemýšlela o tom, že bych mohla, nemohla, chtěla, nechtěla, těžko říct. A pak samozřejmě cesty osudu jsou nevyzpytatelné a v podstatě mám tady dvě děti, jednoho mladšího a staršího syna. A potřebovala jsem se jim trošku víc věnovat a v té práci, v který jsem byla, to úplně nebylo možné. Takže jsem využila nabídky jedné kamarádky, která tady ve škole končila jako asistentka a říkala, jestli to nechci náhodou zkusit, jako jestli by mě třeba ta práce nebavila a nechtěla bych si vůbec jako vyzkoušet tu školní realitu, kterou já jsem nikdy jako za doby svého studia vlastně nezažila. Tak jsem říkala, že jo, zavolala jsem panu řediteli, domluvili jsme si schůzku. Bylo to docela rychlý, protože on mě vzal hned na náslech do té třídy, ve které jsem měla působit jako asistentka. A v podstatě jsme se domluvili, že to teda půjdu vyzkoušet. Dala jsem v IKEMu výpověď a nastoupila jsem sem jako asistent pedagoga. Tenkrát do 4. A. Kde jsem teda dostala takovou hezkou školu života od těch dětí, protože samozřejmě, ať se říká, že vás studium na vysoké škole připraví, tak úplně ta realita není taková, jak bychom si představovali. Vyzkoušet si to v reálu. Není na to si to vyzkoušet v tom reálu. Samozřejmě nastupovala jsem před Vánoci, 1. prosince, takže o to bylo ještě jako zajímavější, takže jsem si s tou třídou krásně prošla tím vánočním časem a oni mi to tak jako ukázali, jak všechno umí, že jo, jak jsou šikovní a jak je to skvělá třída. A v podstatě až do konce školního roku jsem tam působila jako asistent pedagoga na částečný úvazek, takže jsem mohla stíhat ty rodinné záležitosti a věnovat se té práci v podstatě jenom na té úrovni toho asistenta. Což bylo fajn, musím říct. Jo. A pak samozřejmě se změnila situace, paní třídní učitelka z té třídy odešla a já jsem byla pasovaná v 5. třídě na třídního učitele, teda 5. A v současné době bývalý 9. A, která už odešla, takže už jsem tady nějakou dobu. Tak jo, v naší škole tak učíte přírodopis, zeměpis a i pracovní činnosti. Jaký z těch předmětů máte nejraději a proč? Tak nejraději mám rozhodně přírodopis. A ten je asi číslo 1, protože teda z toho přírodopisu nebo z té biologie vůbec jako takový mám asi nejradši zoologii. Jsem zoolog, můžu to říct. A ty zvířata mě provázejí od dětství, takže opravdu láska k přírodě, láska ke zvířatům mě vlastně přivedla k tomu, že to můžu vlastně poskytnout už tuhle chvíli někomu jinému a zprostředkovat ten svůj pohled na ten svět, který možná není úplně tradiční někomu dalšímu a přes ty děti a vůbec jako dětem ukázat něco nového. Takže přírodopis rozhodně a v návaznosti na to určitě zeměpis, protože se ty dva předměty hodně prolínají. Co máte na té své práci tady ve škole nejraději? No já myslím, že už jsem docela odpověděla. Jo. Je to práce s těma dětma. A práce taková, že
jako práce, ono dá se říct práce, je to práce prostě, ale na druhou stranu ukázat jim něco, co normálně třeba nevidějí, nemůže jako nikdo zprostředkovat i nějakou formou zážitku, protože při výuce využívám živý zvířata, chodíme do přírody. Ta práce s těma dětma a vůbec jakoby ten vzdělávací proces celý vlastně od toho začátku až po ten konec mě vlastně naplňuje a baví. Jo. Je to něco, co se mi otevřelo a ukázalo až docela ve vyšším věku. Opravdu v mládí jsem nad tím nikdy takhle nepřemýšlela, že bych jako chtěla učit nebo měla vůbec chuť nebo nějaký ambice se tomuto této profesi věnovat. Ale práce s dětma, jo, je to furt to, co mě baví a naplňuje. Co je na té vaší práci podle vás naopak nejtěžší? Tato otázka je hodně těžká, stejně nejtěžší je skloubit to všechno dohromady. Skloubit dohromady práci s těma dětma, která člověka naplňuje, jít vlastně tou cestou, aby člověk každému tomu dítěti tu výuku nějakým způsobem individualizoval, přizpůsobil, zaměřil tu výuku prostě cíleně, všímal si věcí, které to konkrétní dítě potřebuje. Pak jsou tady rodiče, takže vzhledem k tomu, že jsem stále třídní učitel, tak komunikace s těma rodičema o věcech, které jsou příjemné i které jsou nepříjemné, komunikace s kolegyněma. Takže prolíná se tam strašně moc věcí, který v podstatě jsou na tom vlastně hrozně těžký. A do toho máte ještě vlastní rodinu, kterou do toho teda koloběhu musíte jako zapasovat a všechno by to mělo být jako v harmonii a v rovnováze. Takže docílit té harmonii a té rovnováhy je někdy jako těžký. Ve všech těch směrech. A najde se nějaké téma, které například nemáte ráda, špatně se vám učí? Určitě, vzhledem k tomu, že jsem řekla, že jsem zoolog a mám radši tu živou část té přírody, tak samozřejmě vím, že součástí té přírody je neživá příroda a to je téma, který je pro mě stále těžký a těžce se mi předává a hůř se mi učí. Takže asi za mě je to geologie. A najde se něco, co byste vyřadila z rámcového nebo školního vzdělávacího programu? Teď by se mohla nabízet, že tu geologii, ale samozřejmě ne, to si dělám teď legraci. Ten rámcový vzdělávací program je postavený na nějaký návaznosti toho učiva, takže ono úplně nejde něco vzít a vyřadit a neučit to. My ho můžeme trošku ořezat, protože samozřejmě on je hodně našlapaný a je tam to jako velký objem, je tam velký objem toho učiva, takže my jako učitelé si můžeme vybrat, o kterých těch rostlinách živočiších budeme učit, jakou formu tomu dáme, jestli se zaměříme teda a zaměřuju se i ve svý výuce převážně na to, co tu můžeme potkat a úplně tomu dávám přednost, aby teda ty žáci poznali jak ty rostliny, tak ty živočichy, které máme tady v okolí, třeba v okolí naší školy, v okolí svého bydliště, než aby jsme se úplně zaměřovali na nějakou exotiku. A ta geologie bohužel souvisí s tím zeměpisem, takže prostě ani ta se nedá vyřadit. Takže prostě asi není nic, co bych úplně jako vyřadila. Co se vám na naší škole nejvíce líbí, nebo co byste popřípadě chtěla tady změnit? Tak máme krásnou školu, já si myslím, že ta škola opravdu sama o sobě, ta budova je nová, je prostorná, vzdušná, světlá, jako myslím si, že co se týče toho vlastně té budovy bych neměnila vůbec nic, je to krásná stavba, myslím, že i vy můžete posoudit jako žáci, že se to povedlo, že se nám se tady dobře učí, vám se tady dobře přijímají ty informace, takže za mě já bych úplně nic jako nenavrhovala, možná bych to maličko jako rozšířila, mohla bych tady říct, že by se mi líbily větší laborky, že by se mi líbila, já nevím, tohleto, tamhleto, ale ne, já jsem docela v tomhletom nohama na zemi a vystačíme si s tím, co máme. A na konci školního roku vždy pořádáme anketu o nejoblíbenějšího učitele roku a vlastně minulý rok jste vyhrála druhé místo.
Jaké byly vaše pocity, když jste se to dozvěděla? Tak moje pocity jsou vždycky jako samozřejmě krásný. Z něčeho takového člověk musí mít radost nebo má radost, jako jo, protože nevím teda upřímně, čím jsem si to zasloužila. To je vždycky pro mě takový veliký otazník, proč to padlo, nebo proč ty žáci vybrali mě jako oblíbeného učitele, ale samozřejmě přináší to obrovskou radost a člověk si řekne, že vlastně ta vaše práce má smysl, když vás ty děti vidějí vlastně v tom dobrém světle. Takže za mě určitě, i když loni jsem si to úplně neužila, vzhledem k tomu, že mi končila devítka, takže těch emocí tam bylo moc, tak uvidíme. Co? Bylo toho, jo. Jo, že by člověk měl z toho smutku, že něco končí, bejt jako strašně jako šťastný, že jako získal takovýhle krásný ocenění. Ale jo, radost samozřejmě velká. A děkuji za takovouhle anketu. Máme tady takové velké téma a to, jaký máte názor na umělou inteligenci? A to je zajímavá otázka. Jako moje názory jsou takový smíšený. Přiznám se, že má to velký smysl, má to velkou budoucnost. Přiznám se, že i generovat si jako ty informace a nechávat si skládat texty do hodin samozřejmě velký přínos. Člověk má najednou materiály. Člověk má materiály vlastně ze zdrojů, o kterých v podstatě, když to řeknu, ani nevěděl. Hmm. Takže určitě v tom vidím cestu, i když na druhou stranu a nám to samozřejmě nemůže úplně všechno nahradit, ale rozhodně doplnit tu naší výuku, kterou máme, a zpestřit a obohatit. Takže jako za mě ano. Tady v obci tak vlastně vedete chovatelský kroužek. Mm-hmm. A já se zeptám, jak se vám tato možnost naskytla a co vás na něm nejvíc baví a co vás na něm naplňuje? Mm-hmm. Chovatelský kroužek, vlastně to byla iniciativa mý kamarádky, kdy já ještě předtím jsem stříhala psy a dost mi vadilo, jak se lidi chovají ke zvířatům. A motivací k tomu vůbec nabídnout vlastně ještě za minulé paní ředitelky vůbec jako možnost víc chovatelský kroužek vec impulzu mojí kamarádky, která řekla, a proč bys chtěla měnit dospělý, těch už jako moc nezměníš, snaž se změnit názor dětí. A myslím si, že to byl ten impuls, kdy já jsem a nabídni chovatelský kroužek nebo něco takového. A já jsem šla sem do školy a šla jsem se zeptat jako nesměle, jestli by o nějaký takový kroužek vůbec byl tady zájem, jsme na vesnici. Říkala jsem si, že pane bože, přece ty děti chodí do přírody, tak určitě třeba mě vyhoděj, že jo. A naopak. Člověk by se hodně divil, o kroužek byl obrovský zájem ze strany dětí v té době vlastně prvostupňové školy, takže opravdu moje první pedagogické zkušenosti byly s vedením chovatelského kroužku, který jsem začala víc teda v roce 2010. A měl jako veliký úspěch a byl velice oblíbený. Ale v té době jsem ty zvířata já do té školy nosila. Bylo to formou vlastně jakýhosi rozhovoru a povídání si o potřebách toho zvířete a o tom, jak se o něj starat, kde žije v přírodě, jo, a tak dále. Ale ještě jsme neměli možnost vlastně ty zvířata, nebo neměli děti možnost se o ta zvířata starat. Takhle to bylo. Jo. Takže impuls byl z mý strany a bylo mi takhle krásně vyhověno. Nejvíc mě, jako musím říct, že jako vlastně toho vedení toho chovatelského kroužku mě naplňuje a baví. Vzhledem k tomu, že můžeme tady propojit vlastně jednak to neformální vzdělávání s tím formálním. A v podstatě je to takový, já bych řekla, takový ten střípek, protože dostanete ti děti s tím zájmem. Ty děti, které opravdu chtějí se něco dozvědět, chtějí se učit, chtějí poznávat nové věci. A to je vlastně úplně to nejlepší, co můžete, s jakýma dětma můžete pracovat. To je to nejlepší jako na tom všem. Takže to nadšení těch samotných aktérů a vlastně těch dětí v tom kroužku. Ještě dodám, že tady ve škole máme jednu velice speciální místnost, zookoutek,
A vy dnes máte exkluzivní možnost se tam s námi podívat. Tak pojďme. Pojďte dál. Tak my už se nacházíme v místnosti, ve které teda chovatelský kroužek probíhá. Mm-hmm. A já se zeptám, co všechno za živočichy tady máme. Tak my tady máme především plazy. Ty tvoří teda valnou část našich zvířátek. Máme tady bazilišky, máme tady chameleona, anolise, gekončíky noční. Máme tady několik druhů hadů, tady jsou zástupci těch největších. Máme tady krajty a hroznýše. Máme tady několik druhů užovek. Tady máme dokonce evropskou užovku levhartí, americkou užovku červenou. Máme tady heterodony, máme tady různý druhy korálovek. Máme tady úžasný felzumy, což jsou denní gekoni, máme tady pagekony, máme tady gekony páskovaný, máme tady činčilu, máme tady jeden druh suchozemských želv a tři druhy vodních želv. Pak tady máme papoušky, máme tady kanáry. Ty ptáci nejsou moc ideální v tomhle prostoru, protože dělají velký nepořádek a úplně se s nima nedá dobře manipulovat, takže uvidíme, asi tady necháme jenom tyhle ty dvě klece a časem si je vezmu domů, ne že bychom je redukovali, ale vezmu si je domů, nebudou asi tady u nás v kroužku. Máme tady i savce, máme tady křečky, máme tady činčilu a máme tady plšíky. A všechny ty zvířata, nebo valná část těch zvířat se k nám dostala, takže je někdo odložil, že je někdo nechtěl. A nebo dokonce tady máme pár trnorepů, který byl zabavený pašrákům a já jsem je dostala darem od Ministerstva životního prostředí. Takže spousta zvířat je tady s příběhem. A já se zeptám, co se v tom vašem chovatelském kroužku děti vlastně naučí? Tak dostanou úplně ty nejzákladnější informace o těch zvířatech. To je v podstatě základ, co ty děti musí nebo měly by vědět. A naučí se, krom těch teoretických znalostí, se naučí všechno v praxi. Takže můžou zvířata krmit, můžou je čistit, mohou na většinu z nich sahat a všechno si prakticky vyzkoušet si manipulaci s těma zvířatama, odchyt zvířat, krmení, který může být někdy celkem komplikovaný a určitě se naučej, nebo takhle zjistěj, že spousta těch informací, které třeba píšou se v knížkách nebo si do jisté míry mysleli nebo jim někdo říkal, vůbec nejsou pravda. Jako jsi tady mohl teď zkusit, že teda hadi slizký nejsou a podobně, takže my se tady snažíme i odbourávat takový ty zažitý miskoncepty, s kterýma se ty děti běžně setkávají a v podstatě ty účastníci nebo ty žáci, který prošli tím kroužkem a to tím naším chovatelským úsekem, tak v podstatě můžou tyhle informace předávat dál. Jo, což je asi hlavní náplň toho, o co se tady snažíme. Jinak zvířata nejsou
jen součástí kroužku, ale bereme, nebo snažím se brát i do výuky přírodopisu, normálně do hodin. A kde to může být trošičku problém s tím, že některé ty děti samozřejmě se třeba těch hadů bojejí, to je takový zvíře, který je takový dost kontroverzní a ne moc oblíbený, co si budeme povídat, ale na druhou stranu ten kolektiv a vůbec ta atmosféra v té třídě, v podstatě i ty děti, který nevědí, jestli se bojí nebo nebojí, je může strhnout k tomu, že vlastně ten strach vlastně naprosto ztratěj a v podstatě začnou přijímat ty živočichy takový, jaký jsou. Odbourá se u nich nějaká bariéra, která tam do té doby byla, protože se neměli možnost s tím zvířetem blíže seznámit. Takže myslím si, že nejenom to, že tady probíhá nějaká výuka jako chovatelského kroužku, ale to, že ty zvířata teda se zapojou a začlenují do normální běžné výuky, je prostě obrovský bonus tohohle celého záměru a vůbec. Tak, já už tady vítám Jeňu. Ahoj, Jeňo. Jeňa je jeden vlastně z členů chovatelského kroužku. Jeňo, v čem je pro tebe chovatelský kroužek přínosný? Tak konečně jsem našel něco vlastně, co mě baví a co bych chtěl vlastně v životě dělat. Naplňuje mě to jak doma, když mě kroužek motivoval k tomu, aby si koupil své vlastní zvířata a vlastně se o ně staral i doma. A motivuje mě k tomu, že bych chtěl jít pořádně, mám nějaký jako motiv, proč bych se chtěl učit a dostat se na nějakou pořádnou střední školu. A mám prostě nějaký jako cíl a motiv k tomu, proč bych to měl dělat. Takže jenom považuješ teda chovatelský kroužek tady v obci za výhodu, že to máš vlastně ve škole přímo, nemusíš někam dál dojíždět? No tak samozřejmě jako mám to 10 minut z domova a není to úplně normální, že by ve školách byla takováhle možnost jako k nějakému zaměření nebo k něčemu, co bych mohl dělat, takže jsem za to jako určitě rád. Tak to byla naše paní učitelka Renata Kopanicová. Děkujeme vám, že jste se na nás dnes v tomto případě spíše koukali. Určitě se podívejte i na naše předchozí podcasty a já se na vás budu těšit opět příště s dalším hostem. Mějte se hezky a brzy zase naschledanou. Já moc děkuji za pozvání, naschledanou.